Čtvrtina lidí si myslí, že konzumace alkoholu je skvělý nápad pro jejich zdraví. Tak tohle platilo v roce 2005. Od té doby jsme se dost posunuli. Dneska už si za tímhletím stojí jenom 8% lidí. Vlastně jsme kolektivně přestali pít. Meziročně klesly spendy generace Z o 60% na alkohol. A co je na vině? Jasně, že je to wellness trend. To, že jsme začali nosit Oura Ring, který nám říká, že to, že jsme šli kalit minulou noc, jako je špatný pro náš spánek. To, že kolektivně posloucháme Andrew Hubermana, který je jeden z globálně nejposlouchanějších podcasterů, který vypráví o tom, jak vám to ničí mozek a možná vám zvyšuje pravděpodobnost rakoviny. To, že jedním z největších aesthetics trendů, který máme v posledních letech, jsou clean girls, holky, co cvičí a pijou zelený džusy a přemýšlej o každém cukrovém intakeu, který budou mít. A last but not least jsou to třeba ty běžecký kluby, anebo to, že jsme se naučili vstávat ve 4 ráno, nebo aspoň na to aspirujeme. Každopádně, tahle kultura produktivity je něco, o čem pravidelně píšu, stejně jako o wellness trendech anebo trendech. Tak se koukněte ke mně do newsletteru.